Někdy třeba přijdou chvíle, kdy nám není akorát. Důležité slovo lidí je vždy prostě mám tě rád. Já jsem s vámi a vy se mnou ve dne, či když padá noc. Už nám zbývá jen pár hodin, vplujem spolu do Vánoc. Každý z vás ať pozná štěstí a má svého Ježíška. První sousto pro ty na dně, až to druhé do bříška. Každý z vás ať pozná štěstí a má svého Ježíška. První sousto pro ty slabé, až to druhé do bříška. Krásný den, lidičky. Váš Pavel Voltkovič.